Antistres program je určený pro každého z vás. Všichni žijeme pod stresem. Stres je přirozená reakce na změnu a je zabudovaná v nás, ale otázka je, jestli někdo žije pod stresem déle, dlouhodobě. Většina populace na této planetě žije pod stresem dlouhodobě. 20 let, 30 let a tak dále. To už není zdravé, jo? To není ta přirozená reakce, o které mluvíme, ale to je takzvaná energetická zablokovanost, která potom vyústí v nějaký zdravotní problém. Když je dlouhodobě omezená nějaká, jak bych řekl, energetická cesta k nějakému orgánu nebo k nějaké části těla, tak se potom časem objeví zdravotní dysfunkce, to tělo posílá. Tak jako odstresovat sebe nebo neutralizovat stres, ovládat ho, je velké umění a základní znalost, která vede k vašemu zdraví. Na tom jednodenním semináři Antistres programu se zabýváme tím, co jsou hlavní příčiny vystresovanosti u moderního člověka, to je ty energetické zablokovanosti. Dáme vám principy, nástroje mentální hygieny, jak s tím pracovat, jako jsou například starosti ohledně budoucnosti, pocity viny ohledně minulosti, příliš mnoho informací v dnešním informačním věku a tak dále, tak dále. A dáme vám konkrétní mentální nástroje, jak s tím pracovat, jo, a vysvětlujeme, jak prakticky žít ve stavu, já jsem vodičem energie, nejsem energeticky zablokovan. Pokud ano, tak je to jenom na nějakou omezenou dobu, možná na hodinu, na 2 a tak dále, ale určitě každý den se odblokují a žiju jako vodiče životní energie. Kdo je vodičem životní energie, ten je úplně zdravý. Tak vám to přeju z celého srdce.